Takhle přesně jím, když chci zhubnout 5 kg za 30 dní a nestíhám. Nesnídám, protože se bez ní dokážu lépe soustředit na práci. 12:00 první jídlo dne, řecký jogurt s proteinem a k tomu toast. Za 3 hodiny druhé jídlo oběd, kuřecí salát, který mě zasytí na celý den. Za 2 hodiny svačina, tyhle proteinové chlebíčky z Lidlu plné vlákniny. A k další svačině mandle, banán a proteinová tyčinka z MyProteinu. A 21:00 losos, brambory a špenátem. Celkově to vychází na 2197 kalorií a 207 gramů bílkovin. A pokud nechceš přijít o další moje dny, tak mě sleduj.